tempo com a sua frente. Bem molhado. Olha ali, filha da noite! A v ringu číslo 1 nám probíhá právě zápas číslo 8. A juniorky váha 60 kg. Rok černý, Pavlusová, modrý. Tereza Martinková, loňská juniorská vícemistryně světa. Zápas číslo 11 se připraví do rohu červeného Jan Tůma a do rohu modrého Roman Havlíček. Rohu červený Jan Tůma, modrý Roman Havlíček. A na další zápas po skončení právě začínání číslo 11 na 12 se připraví Jiří Vaňa za rohu červený a rohu modrý Bohumil Kala. Oh, no.